také bonaséra, záleží, kdy se díváte. Vítám vás u dalšího videa, kde se tentokrát podíváme na takový zajímavý italský unpacking. Myslím si, že tohle video bude spíše pro itaholičky, protože se budeme dívat zejména na kosmetiku, svíčky a takové prostě věcičky, které vám můžou třeba lépe nastartovat den, anebo zlepšit péči o pleť. A půjde jak teda o italské produkty, tak teda i francouzské, ale dokonce mám pro vás i takový hezký tip, co si můžete pořídit přímo na Moravě. Takže pojďme rychle na to. Allora, milé dámy, já jsem teda řekla unpacking, což znamená vybalování, ale to není úplně tak pravda. Já jsem dneska tak maximálně vybalala tady tenhle jeden krásný vánoční dáreček, který je právě italský, za chvíličku vám ho ukážu. Ale nejspíše právě o můj vánoční unpacking, jo. Něco z toho byly dárky, něco z toho jsem si pořídila sama. Jak moc dobře víte, tak tento kanál slouží samozřejmě zejména o sdílení o Itálii, italské produkty, italské zážitky, cestování, gastronomie, jídlo, jazyk, ale je to také vlastně takový můj osobní deníček Moravačky žijící pod toskánským sluncem, která s vámi ráda sdílí tipy vlastně nejen na italské produkty, ale na všechny věci, které mám ráda, které ráda používám. Můžete se tady podívat třeba i na mé další vlogy, kde jsme měli i nějaký ten unpacking, už kosmetiky a tak. No a já bych právě začala rovnou teda dnes tou italskou kosmetikou. Numero uno. Jako první bych vám ráda ukázala, tady se to zaostří, bych vám ráda ukázala tady čistící mléko od Phytorelax. Biofitorelax Laboratories, já už jsem tady tuhle kosmetiku právě v těch minulých videích představovala. Jde teda o italskou značku, oni hodně se zakládají na to, mají právě, je to všecko organická kosmetika, není to testováno na zvířatech, takže je i vegan, ok, jak můžete vidět. A oni mají více těch řad. Já už jsem teda vyzkoušela, dá se říct, všechny tři, ale v různých jakoby těch produktech, jo. Na první jsem měla právě tady od Bio Phytorelax tu zelenou řadu, což je z aloe vera. A co tam je? Aloe vera a ještě něco. Ale každopádně to je řada, která je právě hloubkově čistící a slouží právě pro ženy, které mají třeba smíšenou pleť nebo sklony k akné. Je purifikante, takže fakt hodně čistící. Je to velice příjemné, nádherně to odličuje. A fakt jsem s tím byla hrozně spokojená. No ale potom jsem zkusila, jsem právě měla pauzu, to jsem si koupila něco od CeraVečka a to bylo taky moc dobré, akorát mi to teda špatně odličovalo. A tentokrát jsem sáhla právě po zase něčem jiném. Ale říkám vám rovnou, tohle je totiž taky na odličování. To je z té další řady, která je zase hydratační. Hydratační řada a ta je s ovsem, avena, oves, jo, to je oves, ano. A je to vlastně na suchou a delikátní zase pokožku. A tohle je latte tonico, jak se to řekne, jako latte tonico. No, prostě je to mléko dva v jednom, které má, zase jako já to zase ukazuje, že jako nejsem úplně kosmetická blogerka, ale ráda s vámi prostě sdílím, co používám, protože vím, že v minulosti se s tím inspirovali. Každopádně, je to vlastně odličovač a tónovací mléko v jednom. Je tam teda, jak jsem říkala, ta organická oves, organický oves a je tam i kyselina hyaluronová, což je samozřejmě super, že jo, to chceme. No ale jde o to, že tady tohle zase skoro vůbec neodličuje. Já už, jako byla to moje chyba, já když jsem si tam vybírala, chtěla jsem zkusit to jinou řadu a říkala jsem si, ale to není gel a oni tam píšou, že to nemusíš ani umývat, když nechceš, tak to asi nebude moc odličovat. No ale stejně jsem si to vzala, protože jsem prostě blondýna a chtěla jsem zkusit zase něco jiného. Takhle, je to super. Je to hrozně příjemné, nádherně to tu pleť hydratuje, je to takhle i pohodlně na pumpičku, ale mám v plánu si koupit ještě předtím nějaký třeba odličovač na olejové bázi, aby mi to prostě smilo vlastně ten make-up a všechno a s tímhle se potom jenom dolíčila, dá se říct. Ale je to fakt super, moc vám tady tuhle značku Bio Phytorelax doporučuju. A jak jsem teda říkala, mají řadu vlastně, která je z aloe vera, která je na tu problematickou pleť, potom mají tady tuhle teda s ovsem, mě se to hrozně divně říká v češtině, oves, s avénou, která je teda hydratační a je na jemnou pokožku a na suchou pleť. No a potom mají ještě třetí řadu a ta je taková do růžova, červená, a to mám teď krém, a ta je zase s aktivačními složkami z těch borůvek,
z těch bobulek goji, znáte, jo? Takové ty červené sušené bobulky, které jsou úplně, že jako už několik let známé, že jo, bylo to považováno za superfood, všichni jsme to zobali pár let zpátky, možná vy taky, možná si to pořád přidáváte do kaše, ale každopádně to má úžasné antioxidační účinky a prodlužuje to taky prostě mladistost té pokožky vlastně celkově těla, když to vlastně papkáte. No a já mám z toho krém. A tady tenhle je právě, ta červená řada je už silně aktivační pro starší ženy, které mají jako už nějaké vrásky a prostě potřebují trošku vyhladit pleť. Je to teda intenzivní, ano, je tam napsané přímo anti-eta, jako proti věku. A tam jsou zase omega 3 a omega 6, ještě kromě teda těch goji bobulek. A musím říct, že je to taky super. Ale sedí mi to nejmíň. Tady ta červená, asi jsem ještě moc mladá, asi nejsem ještě úplně jako v takové etá, že bych to musela používat. Ale trošičku mi i přijde, že potom mám tu pleť takovou, že mi to víc zahřeje, což možná asi taky zase není špatně. Má to být aktivační, že jo? Takže ještě tady taková červená řada. No a ta červená, zelená i modrá, jak jsem říkala, teda Biofit Relax, mají jak odličovací gely a mléka, tak mají i micelárky, nemají přímo ani odličovací právě vody, ale mají tam potom ještě nějaké krémíčky, mají tam séra, takže řada je to za mě super. Moc se mi líbí, teda samozřejmě, že netestují na zvířatech, že je to všechno přírodní, protože já mám ráda tady takovou tu kosmetiku, která je založená spíš na těchto složkách. A je to i ekonomicky poměrně dostupné a vy si to můžete v Česku sehnat na Notinu. Aspoň teda na italském Notinu to máme. Já si myslím, že to budete mít i na tom českém a třeba jenom tak, abych vám řekla přibližně, pokud si dobře pamatuju, tak tady to odličovací mléko, které vlastně zároveň slouží jako toner, tak to stálo nějakých 6,50 €, jo, takže mně to přijde jakože úplně super cena na to, jak ty produkty jako vidíte po čase prostě ten výsledek. Ale jak říkám, ještě naposledy byla jsem nejvíce spokojená s tou zelenou řadou, protože mi vyhovovalo ten odličovací gel a aloe vera mám ráda. Pleť mám teda problematičtější, ale v té zimě i suší, takže každopádně takový můj tip, co se týče italské kosmetiky. No a než přeskočíme ještě k sousedům do Francie a vrátíme se zase k té péči o pleť, tak zůstaneme teda ještě v Itálii a to u mého milovaného Kiko. Já jsem s vámi od Kika ještě myslím nic nezdílela, protože já jsem teda používala zejména v minulosti a to jsem to hodně ukazovala světu i na Instagramu, ale teď jsem měla nějakou pauzu, ani nevím proč. Já si totiž, Kiko je spíše dekorativní kosmetika, přestože mají taky nějaké krémy, co vím, nějaká odličovací séra a tak. Ale to já jsem o nich nikdy neměla, takže nemůžu jako tady soudit. Ale tu jejich dekorativní kosmetiku, tu fakt miluju. Vím, že zejména řasenky, rtěnky, laky na nechty, ty mají jako fakt peckovní. A pamatuju si, když jsem začala žít v Itálii, tak to jsem byla v Kiku snad každý druhý týden. Já jsem měla plnou kabelku laků, to jsem si tehdy lakovala nechty ještě víc než teď. A rtěnky, ty jsou fakt perfektní, protože jsou dlouhotrvající, vydrží, mají nádherné designy, jako fakt mají to vypiplané. Kiko teda pochází z Milána, je to značka Milanese a měli i, už dělají i nějaké přírodní řady, taky jsou jako přímo veganské, je to moc hezké, to jsem právě mývala od nich řasenky a různé stíny, já vám vlastně ještě můžu ukázat, ještě tam něco mám, tak já proto se běhnu, ale první vám teda ukážu tady tuhle úplnou novinku, co mám. To jsem dostala od italského Ježíška, od Markových sester. A musím říct, že se nádherně trefili. Je to vlastně Luxurious Eyes Set. Luxusní set na malování očí. Já jsem s ním teda jako momentálně nalíčená, kdyby vás to jako zajímalo. A je to krásný. Já už jsem to trošičku rozbrakovala dneska ráno a vrátila jsem to zpátky, abych vám to tam ukázala, no ale moc se mi to nepovedlo. Každopádně, jako klasika, jo, nic asi, co by vás mělo dostat do kolen, ale prostě černá tuška normálně, jo, Je teda na to vysouvání, takže je to určitě pohodlnější, než to strouhat a máte tam takové i to gumové rozmazávátko, což já moc ráda používám, aby ta linka vlastně potom byla méně ostrá, že jo, aby ty oči nepůsobily tak jako agresivně, obzvlášť, když já mám modré oči, já jsem takový světlejší typ.
Dívejte se na to, jde vidět, že sleduju i ty holky, co dělají make-up. Se tady od nich inspiruju. Do zelí jim samozřejmě nepolezu, to se nebojte. Tady beauty blogerky. Ale každopádně k tomu byla i tahle super řasenka. Jako, já jsem taková ta typická ženská, která si prostě potrpí na hezké věci. A když se to blíští, když to už hezky vypadá, tak potom samozřejmě, když to splní i ten účel, tak je to úžasné kombo. A měla jsem první strach, protože má hodně široký, hodně široký kartáč. Jako úplně, přijde mi to větší než moje oko. Ale malovalo se s tím moc hezky. Ty řasy to mírně prodlouží a ona má být teda hlavně na zvýšení jakože objemu, že máte mít jako efekt, že těch řas máte víc, no. Takže taková úžasná sada od Kiko ke mně přiletěla. A počkejte, vám teda ještě ukážu aspoň nějaké trtěnky, protože ty jsou fakt jako pár. Našla jsem, drahoušci, našla jsem dokonce i tvářenku, na kterou jsem už úplně zapomněla, že mám. Ale to je právě z té veganské zelené řady, jak jsem tady zmiňovala. Je to 101 Coral View, korálový výhled. A je to prostě taková korálová, prostě tvářenka, ale... Chtěla jsem jenom říct, že opravdu mají všecko. No a tady koukejte se na turtěnku. Já teda nevím, jestli jich teďka mám víc, ale tady tuhle používám nejčastěji. Určitě už jste ji na mě viděli, protože ji většinou mám tady v YouTubeových videích. A dívejte se na tu krásu. Myslím, že mě strašně bavilo. Já už turtěnku mám delší dobu, mohla bych si koupit zase nějakou novou, tak teď mám úplně chuť. Ale každopádně mě bavilo, já jsem totiž jednu dobu Kiko vozila kamarádkám pořád, jako dárky k Vánocům, k narozeninám. Měla jsem z toho tehdy hrozně nadšená z té italské kosmetiky a oni taky měli rádi, že jo, jako rtěnečky a laky na nechty a tyto věci. A kdo mě sleduje, kamarádky, tak určitě víte, o kom se bavím. A nejvtipnější bylo, když jsem začala vozit tady tyhle rtěnky, oni nevěděli, jak to mají otevřít vždycky. To prostě dostanete do ruky a teď co s tím? Ono se to totiž takhle musí tady takhle zmáčknout a vyjede to, ale byly to docela vždycky vtipné situace. No a dívejte se na tu nádheru. Jak říkám, ona už je trošku jako jo v použití, ale... No, tak takhle. Je sitá. Nádherně vydrží. Musím říct, že ty jejich hrtěnky fakt vydrží. Jako ještě lepší byly. To tam taky ještě někde mám, ale ono už je strašně škaredá. To byla taková dvojitá a to jste si nanášeli štětečkem. A to musím říct, že byla teda pecka, protože ty vydržely. To jsem si to dala třeba i na 8-hodinovou směru do práce. Mezitím jsem jedla, pila a já vám přísahám, že jsem o 11:30 odcházela z té práce. Já jsem měla tu držku furt namalovanou. Takže Kiko vám doporučuju, určitě super. Věřím, že je spousta úžasných hrtěnek a spousta další skvělé kosmetiky, ale já mám prostě Kiko moc ráda, takže jsem nemohla s vámi tady nezdílet. No a teď budeme teda trošičku nevěrní Itálii a přesuneme se k sousedům do Francia, protože, jak už jsem zmiňovala v minulém roce, tady právě u toho unpackingu mé kosmetiky, já jsem se začala v minulém roce o pleť mnohem více starat. Dříve jsem si kupovala prostě, co se kde našlo, jo, nějaká micelární voda od Garnier a prostě, co se mi zrovna chtělo, co se mi kde jako líbilo, třeba i podle obalu, opravdu takhle jsem to dělala. Potom jsem teda začala přecházet na takovou spíš tu přírodnější kosmetiku, že jsem nechtěla moc mít doma jako chemku a tyto věci. Já se tyto věci docela zajímám, mám to ráda, no ale potom s postupem času hlavně mě k tomu teda donutilo to samozřejmě přibývající vrásky, co si budem, že jo, dámy, my ženy bychom se měli jako, viděli jste, že bychom měli používat krémy na vrásky už tak minimálně od 25. věku, jako, no, takže to já jsem začala mnohem později. Musím říct, že když se třeba srovnám s nějakýma mýma známýma nebo kamarádkama, co znám, tak jsem se o tu pleť vždycky mnohem starala jako líp, ještě než oni, jo. Že často jsem viděla, že třeba se ani neodlíčili po party nebo tak, to já musím říct, že i kdybych došla nalitá, jak nevím co, tak já jsem se vždycky odmalovala. Nevím teda moc dobře, ale vždycky prostě. Jsem jako věděla, že ta čistota té pleti je důležitá, já jsem i jako puberťačka trpěla hodně na akné. No a potom se mi to začalo právě docela vracet. Minulý rok, tak dva roky, už tak poslední dva roky, nebyla jsem spokojená vůbec se svojí pletí, prostě hodně zase vyrážky a pupínky a taková jakoby, jak to říct, spíš taková kropenatá, jako jo, nešlo vyloženě úplně o akné a samozřejmě věděla jsem, že zatím stojí i ta životospráva, nějaký stres a tak podobně.
Ale začala jsem to teda řešit i zvenku a začala jsem si kupovat nějakou lepší kosmetiku a dbát na to, co si na ten ksichtík dávám. A začala jsem hodně používat séra, což jsem do té doby vůbec nepoužívala. Pravidelně si dělám masky, peelingy a tyhle věci, takže třeba to pro vás bude motivací, kdo se na to už dlouho chystáte. Já jsem si z toho teď udělala takovou jako krásnou fakt skincare, prostě péči o pleť, rutinu sama pro sebe. Moc se mi líbí, sleduju jednu vlogerku, teď jenom odbočím, také Češka, která ale žije v Japonsku, v Tokiu, a že jo, jako Japonky, co si budem, asijskou kosmetiku jsem vám tady taky ukazovala, oni jsou prostě na to mega vysazené. Ona říkala, ale že právě pro ně to není nic jakoby otravného, že oni si to užívají, že jsou nadšené z toho, že si můžou udělat čas pro sebe, že si klidně dávají masky i každý večer. Takže myslím si, že ta péče o pleť je opravdu důležitá, tak třeba vás to dneska inspiruje. No a začala jsem potom teda sahat trošičku hlouběji do kapsy. Přestože není úplně potřeba, jak už jsem ukazovala v těch videích z léta, značka Ordinary, nebo právě tady i ta italská Biofit Relax jsou finančně jako úplně super dostupné, myslím si, že vás to vůbec nezrujnuje. I ta séra vlastně od toho Ordinary stojí do 200 nebo snad i míň a jsou fakt super. No ale moje láska, moje taková vnitřní láska je, kterou teda si samozřejmě kupuju zatím občas něco, tam přidám do své té kosmetické, jak to říct, jako ne knihovničky, ale prostě do toho mého arzenálu tam, tak to je francouzská La Roche-Posay. Od La Roche-Posay jsem měla už nějaké krémy, no a teď od Ježíška jsem teda dostala naprosto úžasné sérum a i krémíček. Čím začít? Začneme asi tím sérem, protože na ta séra jsem teď opravdu hodně vysazená. A dostala jsem teda sérum tady přímo s vitaminem C, každé byste to líp viděli. A je to teda koncentrované a je to jak proti vrázkám, tak proti různým jako pigmentaci pletí a prostě nevyrovnanosti té pokožky. Prozařuje to, je to vlastně čistý vitamin C. Musím vám říct, že já když si to prostě dám to sérum, tak úplně okamžitě vidím, jak je ta pleť rozářená, nádherná, heboučka a moc to teda i hezky voní. Co to C-čko musíte spotřebovat do 3 měsíců? Ono by nemělo být dlouho otevřené, protože potom vlastně ty prospěšné látky toho vitaminu C jako začnou vyprchávat a už to tak nefunguje, ale já si myslím, že jelikož jsem začala používat teď, tak 3 měsíce to jako ani nevydrží. A to si to dávám teda momentálně jenom jednou denně. Dávám si večer právě tady, že to C-čko, měli byste potom totiž nosit i SPF-ko, ochranný filtr, protože tuto pokožku může potom narušit, mohli byste se jako ještě více spálit, což teď teda při tom dešti asi jako vůbec nevadí, ale používám ho teda jenom večer. A na to si dávám večer ještě tady tento úžasný pečující krémíček právě opět od La Roche-Posay, který je teda, teď se omlouvám jako za moji francouzštinu, já neumím francouzsky ani kváknout. Tolerain Sensitive Rich Protective Soothing Moisturizer, tak to je lepší. Ochranný, jemný vlastně krém. Nádherně to promašťuje pokožku. Je to vlastně takový ochranný krém, pokud máte už i nějaké třeba oděrky, nebo klidně i právě že jizvičky po akné, nebo právě začervenání, tak tady tenhle krém by vám to měl nádherně uklidnit. La Roche-Posay je většinou ta kosmetika, co si budem, je na pleť, která je třeba jako citlivá, nebo má sklony k vysušování, k akné. Je to prostě taková úplná péče o vás. A já vám musím říct, že je to fakt, je to prostě nádhera. Já vidím obrovský rozdíl mezi tím, když si dám na ksichtík tohle a když si dám na ksichtík nějaký krém, který jsem si tam prostě koupila za pár euro a vlastně ani pořádně nevím, co to je. Nebo dávají to na reklamách v televizi, ale to ještě neznamená, že to je dobrý, že jo? Ale každopádně La Roche-Posay je fakt pecka a já vám to moc doporučuju, ale věřím, že určitě spousta z vás už zná. A jenom, že teda vidím na sobě ty pozitivní efekty, dokonce i Ital, jakože, že ty máš pleť jak miminko. No, takže doporučuju tohle kosmetika, co jsem chtěla ukázat. A teďka jsem vám chtěla ukázat ještě takové dvě věcičky, co jsem si přivezla z Moravy. Takže když už jsme tady u té péči o nás samotné, skincare, že jo, tak je to takový jako rituál, který si můžete udělat sami pro sebe, ale zároveň krom toho, že teda dáte péči té pleti, tak vlastně budete i sami se sebou. Já tady tohle téma taky už dlouho řeším.
nebo jakoby, jak to říct, yoga, meditace, vizualizace, určité nastavení prostě mindsetu a tak, neustále na tom pracuju, protože co si budem, někdy je to v dnešní době boj a obzvlášť se vám musím přiznat, že nejenom život v Itálii, ale celkově vlastně to podnikání v Itálii, tak to bylo pro mě neskutečný jako seberozvoj v posledních letech, ale někdy je to teda jako dobrá dřina. A tím jsem právě chtěla navázat k tomu, že kromě těch skincare rituálů se snažím jakoby ještě prodlužovat i ten svůj ranní rituál. OK, nechci to moc přehánět, protože já mám také sklony k tomu se nechat jakože semlet s tím, co všude píšou a říkají. A samozřejmě dneska je strašně moderní nastartovat den, že jo, pokud si dáte prostě půl hodiny jógy, půl hodiny meditace, nebudete si potom další půl hodinu psát do deníku, u svíčky, v zenu, celé hento tento, tak prostě stojíte za nic. No jo, ale tak jako asi bych fakt musela začít stávat v 5. Já to teda nějak jako zvládám, začala jsem si takhle. Můj den začíná tím, že já si dám nějaké 10-minutové, 15-minutové protažení jógy, pak si občas zamedituju, ale právě jsem to chtěla tento rok jako trošičku hecnout, že si zamedituju každé ráno a že každé ráno si napíšu něco toho deníku, abych prostě hodila ty své myšlenky na papír. Ale v 5 ráno se mi prostě vstávat nedaří, na druhou stranu mě pořád trošičku i stíhá ten tlak, už je docela dost hodin, pohni si, ale snažím se. Takže třeba jenom taky taková inspirace pro vás, pokud už na to se snažíte nějakou dobu najet, ale nedaří se vám to, tak abyste věděli, že v tom nejste samotní. Každopádně jsem dostala od své kamarádky moc hezkou věc na Vánoce, kterou tím teda zdravím, pokud se dívá, a zahrnula jsem to právě do těch svých ranních rituálů. O co jde a Míši, nebo spíš teda Amíky, milé dámy. V tomhle pytlíčku jsem měla úžasné růženiny, kamínky. Jako já mám moc ráda minerály a esenciální oleje a tady všechny tyhle krystaly a všecko hento zen mě strašně zajímá. Fakt moc. A právě jsem od ní dostala takovou úžasnou, jak to říct, já vám potom dám odkaz do komentáře, abyste se když tak mohli přesně podívat na ty stránky, co to je, jak se to vlastně má i používat a tak. A je to taková, jak to říct, parfumovaná vodička, která v sobě vlastně nese jako sebelásku, jo. Uvědom si to hezké a je tam teda cítit zejména palmaróza a citron, křišťál a růženín. Takže takhle, to je taková vodička. A to funguje tak. To vás má prostě úplně vyrelaxovat, jo? Představte si, že si prostě zapálíte aromalampu, dáte si tam oblíbený esenciální olejíček a jste sami se sebou. Tak tohle je taková jako rychlovka, kterou můžete mít vždycky u sebe. Můžete to skříknout právě jak takhle před sebe. Třeba do prostoru, já to teď jako dělám, taky mi to ukazovala ta moje kamarádka, jo. Já si to stříkám právě ráno i na ten můj meditační polštář, můžete si to dát klidně i na yoga matku, právě že před spaním na polštář, prostě je to relaxační, uklidňující, mělo by vás to hodit úplně do pohody. A myslím si, že to je jako krásný dárek, ať nějaké kamarádce, anebo klidně sami sobě, protože ženy, myslíme na to, že opravdu ten svět je čím dál frenetičtější, musíme se o sebe starat a být hezký v klídečku. No tak, velikou radost mi to udělalo, dělali jsme si z toho srandu, že to mám vždycky před sebou stříknout do prostoru, než dojde ráno vypruzený Itál nebo tak, nebo když uvidím, že mě prudí, tak si to mám před sebe nastříkat, počkej, teď už můžeš vejít. Takže takový tip. No a z čeho mám obrovskou radost, a je to teda taky vonavé, a také zůstaneme vlastně, dá se říct, u esenciálních olejů, spíše u aromalampy, tak je úžasný dáreček, který na nás čekal na Moravě. Já vám o tom hned povím víc. Alora, Miš, teď půjde trošičku o reklamu, ale jakoby z mé iniciativy nejde o žádnou placenou spolupráci nic, ale chtěla jsem vám to ukázat, protože se mi to strašně líbí a moc mě to potěšilo. My jsme vlastně strávili Vánoce opět na Moravě, ale tím, že máme Iva, velkého psa, tak vlastně si vždycky hledáme nějaké bydleníčko, kde vlastně s Italem jako si ten týden užijeme takhle jako v klídečku a v pohodě, aby prostě pes neměl stres a my potom neměli stres. Prostě to jakože v naší rodině nejde, aby jsme s tím vaším velkým pejskem tam bydleli. No ale to vůbec nevadí a tentokrát jsme bydleli v moc hezkém bytečku právě přímo v Hodoníně za radnicí, kdybyste měli zájem, vám klidně dám zase dolů
odkaz, abyste se mohli podívat, by to byl krásný, byli jsme strašně spokojení, jako co se týče vlastně čistoty a dostupnosti do města, do přírody, jako úplně super lokace, nádherný nový byt. Byla jsem naprosto unešená, i tam taky, i o taky. No ale paní nám tam nechala nádherné dárečky. Opravdu jsem byla nadšená z toho, že lidi, kteří prostě pořád pronajmejí přes Booking nebo přes to Airbnbčko, že najdete vlastně takové hostitele, kteří tam dají něco navíc. To, že je tam čisto a je to tam krásné, je prostě super, ale mělo by to tak být, že vlastně viděla na fotkách, vybrala jsem si to. Ale pokud tam máte takový, jako to něco navíc, třeba, že prostě byly Vánoce a paní nám tam nechala nazdobený vánoční stromeček, anebo že nám tam prostě nechala plnou tašku dárků, tak to si myslím, že je věc, která není potřeba. Oni to dělat nemusí, že jo, je to samozřejmě, dělají to pro sebe, je to jejich reklama, ale krásné gesto, byla jsem z toho nadšená. Oni nám tam nechali domácí med, právě jejich výroby, jde o paní, která oni bydlí v Mikulčicích, pokud se nepletu, takže jsme dostali med domácí výroby, dostali jsme pečený čaj a z čeho jsem byla úplně strašně nadšená, tak je tahle nádherná, počkejte, vám to ukážu. Musím si tady na to vzít proprietu, protože já jsem mi nechala zapálenou, abyste to viděli, jak je to krásná. Takže takovouhle nádhernou aromalampu, jo, a Míši, jako úplně, že jsem z ní nadšená. Už se mě tam rozehřívá vosk a to je další nádhera. Prosím vás, já jsem v životě neměla doma něco tak úžasného a vonavého, jako jsou tady ty vosky právě do té aromalampy. Počkejte, aspoň trošku vidět. Ukažte světu, ne? Alora, no, tady andílková, krásná. A prosím vás, do toho jsem dostala ještě tady ty 100% sojové voné vosky, které jsou fakt jako naprostá pecka. My jsme dojeli 29. jsme se to vrátili. A já jsem zatím použila tady tyhle dva trouhelníčky a furt to mám značně plné. Ale to voní, to je úplně, že nádhera. Ital taky došel i dnes ráno, že nám to tady úplně voní, ty jsi něco pekla. Říkám, ne, to je naše zelené jablíčko. Takže jsme dostali dvě. Tohle je právě zelené jablíčko, pokud se nepletu. A tady... No, kde jsem na to došla, že to je zelené jablíčko? To jsem si to jako vymyslela? Já jsem si tím byla úplně jistá, a Míši. Vysoký obsah parfémové složky dlouhotrvající vůně určeno do aromalampy. Není určeno ke konzumaci. Tak já nevím. Zelené jabko to... není, ale to je jedno. Nádherně to voní. Pak mám tady ještě takové růžové, to je větší. A to voní zase jak čerstvě vyprané prádlo. No, prostě, úplně super, úplně super. A kdybyste právě měli zájem, tak si tohle můžete pořídit, protože já jsem si všimla, já jsem teda s nima ještě nebyla v kontaktu, ale na Any Candle, já vám to dám zase, když tak, do popisku. Na Any Candle slečna má i Instagram, se viděla, ta je zase právě z Lužic, takže hádám, že si tady ti hostitelé udělají nějakou pěknou spolupráci tady s tou slečnou, vůbec nevím, já třeba jsou rodina, to je jedno, do toho nám nic není, ale každopádně super ubytování teda na Moravě vám můžu doporučit a můžu vám doporučit tady tu nádhernou aromalampu, protože ona, ta slečna, co jsem dobře pochopila, tak vyrábí právě i ty aromalampy, jsou keramické. A k tomu tady ty i úžasné vosky si můžete klidně pořídit. Takže vám dám zase dolů odkaz. No a doufám, že se vám dnešní video líbilo. Já už tady melu zase. Že jste si to užili, že jsem vás aspoň trošku inspirovala a budu moc ráda, když mi dáte vědět do komentářů, jestli si přejete i nějaká taková další videa, jestli byste třeba chtěli, abych s vámi navštívila přímo zrovna Kiko, můžeme klidně tam skočit do Florencie nebo tady vedle do města, přímo do toho obchůdku a ukázat vám, jak to tam vypadá. A budu se moc těšit zase u dalšího videa. Čau, čau!